Takže čusák, já vás tady zdravím u toho nového videa, zároveň nevím kolikátýho videa, vlastně prvního po strašně dlouhé době, kterou jsem přestal natáčet. A budeme hrát hnedka minihru jménem Bed Wars. Teď se mi to nehorázně kouslo, mám pouze 8 FPS, co to je, najednou je tu všechno obsazeno, před chvilkou jsem hrál a bylo tu samý, všude volno, tady je volno, jdeme k ním. Najednou a už mi naběhly FPS, 52 FPS, 54, 50, skáče to na 50 FPS, 49, 55, výborně, když se to udrží na 55, stačí mi to. Za 60 vteřin začínáme, takže nemá to cenu stopovat. Řeknu vám něco nového nebo starého, opravdu nevím, něco vám bych mohl povědět. Jsem strašný magor, protože nejsem magor. A už mi došla nic, už nevím co říkat. Jo, tahle hra, pokud nevíte v čem spočívá, tak musíme všem ostatním zničit postel, kterou si můžou zabarikádovat, můžou nás zabíjet, my můžeme zabíjet je a takovýhle. Určitě to všichni znáte, nahrával to hráč jménem, nebo youtuber, gamer, Pedro, který to vůbec neumí. Neříkám, že já to umím, ale aspoň vím, o co se tam jedná, když to jdu hrát. Ano, jsem varezák, protože jsem línej koupit si Minecraft. Jednou se mi to tak, jsem šel na to koupit, nešlo to koupit, protože nevím proč. Takže mě to našlo, tak jsem se na to vyprt. Tuhle mapu jsem hrál jednou v životě, nevěděl jsem vůbec kde, co, takže si to úplně naprd. Podle Frapsu mi to jede na 50, 30, 40, 50 FPS, podle Minecraftu mi je to na 54. No přibližně to, no 53, 54, odpovídá to v současnu. Musím najít toho pindu, kterýho si nakupuje, kde seš, tady seš. Výborně, nakoupíme bloky a jdeme na střed. Šup. Tak, stavíme. Toto video bude asi kratší, bude mít pouze jednu bitvu. Možná bude i zároveň další, fakt nevím, jak dlouho vyjde ta jedna bitva. Když jsem předtím hrál, natáčel jsem to, měl jsem špatně nastavený fraps, takže proto to neuvidíte to, má to asi 40 vteřin jenom, protože se mi to pak kouslo z nahrávání a bylo to prostě. Ano, teď jste mohli slyšet, nahrávám přes fraps. Nebourej to ty demente. A jo, právě jsem na ní zařval, ať to nespoural ty dement, protože už se mi tolikrát stalo, že jsem úplně švort bez všeho a já ti pomůžu, budu do něj mlátit rukou, výborně, pojď, goldy, padejte mi goldy, já chci goldy, ano, nemyslím Goldyho jako youtubera, nevím jestli ho znáte. Je super, je taky ukecenej, ale nejlepší je třeba, já mám moc, když se pak někoho teda zajímalo, někoho to nezajímá. Mám rád jakoby ty youtubery, nejradši mám asi, teda teď jsem začal sledovat Macka, nevím jestli ho znáte. A já si nakoupím tady zbroj, natáčí Minecraft, možná i občas nějaký to GTAčko jsem u něj viděl. Myslím, že a pokud se s někým nepletu, což myslím, že ne. Takže myslím tam asi někde sebrat ptákovinu jménem Bronz, nevím proč to pojmenovali Bronz, asi tím, že bronzem se dávno platilo bronzovejma těma, ne? Myslím, já na děje fakt nejsem dobrý, takže klidně mě opravte, koupíme si Matildu. Tak, a můžeme běžet. To je čurák, tamhle nám to, jo, pardon. Jedině teď mi napadlo, že když jsem řekl to slovo, jaký, že bych mohl tam dát fotku toho, čeho jsem řekl. Ale to radši nebudu dělat, možná to vypípám. Možná to ani nebudete vědět, co jsem řekl za slovo, protože bych to vypípal. Aha, myslel, že si to nepřeskočíme. Aha. Sakra!
A já jsem si zrovna chtěl přeskočit a spadnul mě to. To je takovej neřeknu to slovo. Chtěl jsem říct to, čím chlapci čůraj. Trošku, ale zprostějt. Koupíme si mrdací tyčku. Ano, přebral jsem to od toho od tam toho. Prostě. A třeba kdyby neříkám tomu hák na opice, jako třeba gamer, ten šulín jménem Gamelom. Ano, řekl jsem o něm, že je šulín. Nemyslím to nějak zlé, myslím to prostě v pohodě, jako že to no. Je to super, teda občas trošku zvláštní, jo. Pryč. Takže tam nedostanu pryč, pomoc. Třeba to rašnu k červeným. Kurne, já tě zabiju tě. Hák. To jsi nečekal, co to roubo. Teď se mi to trošku kouše. Nevím proč. Pojďte na střed, pomozte mi. Já si nemůžu přeskočit, ještě navíc mám hlad. No teď to říkám, vy jste mi nepomohli, vy jste páchanti. Ty EPSka mi solidně skáčou. Nahoru dolů, no to mi poto. To mě potentují, ano. Přesně to jsem chtěl říct. Nic jiného, nemyslete si, že jsem nějaký, že jsem chtěl říct něco handlivýho. Co byste si jako o mě myslíte? What? To je pakory, jsem to dával úplně kam jinam. Pardon, mluvte mě. Mám občas takové ty cuky, víte co nejím? Určitě to každý znáte, ne? Tak ne, no. Prostě když se naštvu, tak se to stane. Ano, už pomalu zmlkávám, protože mi dochází opravdu nic, už nevím, co bych kecal. Jo, jídlo tentokrát si musím koupit a hlavně bloky. Nejradši si koupím prostě 10 steaků, nevím proč zrovna 10. 10 je hezký číslo, mám ho rád, neznamená to, že mi je třeba 10, to fakt ne. Je mi nevím kolik. Díky, děkuju, že jsi mě to. A já se na tebe akorát vysníju. Já mám nápad. Jako opevnění bychom mohli postavit velkýho dilďáka. Pryč. Díky, že mě vždycky boostneš. Nebo, jak se tomu říká, boostneš, ne? Nebo snad ne? Ale už bychom mohli někoho jako zničit. Ten červený nástřel mě pěkně štve. A... jak se to je? Jen tady nevím, kdo je. Pryč, mapísku, pryč. Zbarujeme to, tady pak. Tak a já zkusíme tady pár lucky bloků. Teda, no, lucky bloky. 3 lucky bloky, no Ender chest a healing solution a trojkolový level a co mám jednička. Jednou si vidím.
Máme sem endovou čestku. Hele, homouš nahoře, homouš nahoře. Red, jo, vy mě neslyšíte. Teda oni mě neslyšej, vy mě snad slyšíte, doufám to, protože už to nechci po třetí nahrávat! Ten čurák má luk. I am captured because he killed me. Yeah, my English is best because I have a better English learning, and I kill him and kill sheep because he is a very big cow. A pak nevím. Neposlouchejte mě, malí děti, já říkám velký kravinky, pokud se tam musím koukat na mě, malí děti. Což asi pochybuji, protože na debilech, vodle jako jsem já. To by se snad nikdo nemohl koukat. Ne, neříkám jako, že se nesmíte koukat. Spíš musíte se koukat. Protože to je fakt příšerně hustě to kruto přísně. Když náhodou přestanu mluvit, tak se neděste, že jsem mrtvej, nebo že jsem se udusil. Teda, to je nereálná věc, protože bych pak běhal dál. Jo, ale... what? Mě někdo vypnul. Aha, tak jo. Jsem tam neměl... Tak jsme mrtví, no. Nevadí, neměl jsem tady říkat pípoviny. Koupíme si tady bloky a další pušku. Šup. Tak jsme prohráli, tak já se s váma teda loučím a u dalšího ahoj. Jo, a nezapomeňte odebírat, lajkovat, komentovat. Ale pokud chcete dát dislike, tak se vás najdu. A zeptám se vás, proč jste mi ho dali. Ne? Teda takhle, nenajdu si vás, byl bych na to moc měj. Ale opravdu, když mi dáte dislike, tak